ještě jednou dobré odpoledne, děkuji za hojnou návštěvu. Jenom krátce uvedu to, čemu se s kolegou věnujeme. Na Filipínách jsme byli poprvé letos, jinak se primárně zaměříme na společný výzkum na Nové Guiny, kam se chystáme letos opět již po několikáté vyrazit. A náš zájem je kulturní antropologie, to znamená, studujeme lidi, takže jsme pořád ve střehu a nepřestáváme pozorovat, to i při přednáškách pozorujeme. Honza navíc je geograf, my kombinujeme nástroje geografie a kulturní antropologie a se nás zavedl projekt, o kterém asi budeš hovořit i hned na následujícím slajdu nebo nikoli. Až úplně na konci. S tím to uzavřeme. Dobře. Tak jo. Tak. Tady je ta odpověď na tu otázku. Hned si dovolím tady krátký vstup geografický, protože my jsme se letos s kolegou a ještě s dokumentaristou Petrem Horkým a s kameramanem vydali na pouze jeden z ostrovů filipínských, a to konkrétně na ostrov Luzon, který tedy, jak si můžete sami i přečíst, obývá nějaká moře podobně. Jenom pro srovnání, vždycky geografové rádi srovnávají, a to třeba i nějaké hodnoty, čísla. Ten ostrov má rozlohu něco přes 100 000 km čtverečních, zatímco Česko tedy téměř 80 000 km čtverečních. Dalo by se říct, že řádově je to vlastně podobně rozlehlé území. Co se týče počtu obyvatel, tak už to úplně jako neodpovídá. Sice řádově pořád ano, ale přece jen těch obyvatel na tom ostrově žije poměrně dost. Jak si můžete sami přečíst, přes 50 milionů, čímž vzniká potom to číslo, to je známá věc, hustota zalidnění, která dosahuje téměř 500 obyvatel na kilometr čtvereční. Což činí z ostrova Luzon vlastně čtvrtý populační největší ostrov světa. Musíme si uvědomit, že na tom ostrově je Manila, což je jedna z největších konurbací vůbec světa. Manila je tady pěkně naznačená, kde je umístěna tou tečkou. Pro zajímavost, nejvyšší vrchol Mount Pulag má téměř 3000 metrů nad mořem. Čímž jsem se snažil do toho vstoupit trošku geograficky, protože další pojednání bude věnováno spíš tomu antropologickému, byť tam uvidíte řadu obrázků i s geografickou tématikou. Jestli k tomu ještě něco chceš dodat? Myslím, že pro tuhle chvíli stačí. Tak, zaměříme se už na detail, který je věnován třem tečkám. Protože vy jste si v názvu přednášky určitě přečetli, že se budeme věnovat třem problémům, a to jsou kameny, hřebíky a tři tečky. Ty tři tečky by měly být až na konci. Právě za těmi třemi tečkami vidíte ty tři tečky. Nicméně my jsme se rozhodli, že vás provedeme tou cestou chronologicky, tak jak jsme ji absolvovali. Ten největší kus cesty jsme absolvovali právě hned na začátku, kdy jsme naštěstí ne po zemi, ale letecky se dostali do Tugue Gará, což je významné sídlo na severu ostrova Luzon. A z tohoto místa jsme se postupně přes důležitá místa, která jsme potřebovali navštívit, dostávali směrem zpátky do Manily. Jenom zase pro zajímavost vidíte pár údajů, které identifikují to místo, kde my jsme prováděli výzkum, tedy místo zvané Buskalan. Jedná se o vesnici v poměrně vysokých nadmořských výškách. Kolem je spousta rýžových polí a jenom na doplnění dovolil jsem si tam přidat ještě jednu číselnou hodnotu. Sám teda čísla nemám úplně v oblibě, ale tady se to hodí. Jenom, že dokonce až 30% ekonomicky aktivního obyvatelstva dodnes na Filipínách se věnuje právě zemědělské činnosti. Což je ve srovnání s jinými státy světa poměrně významný podíl. Zároveň ta rýžová pole spadají do kulturního dědictví UNESCO, což z té lokality vytváří poměrně významnou turistickou atraktivitu. A my se vlastně chceme, celým tím dnešním příspěvkem se bude prolínat taková nit
Filipíny na prodej, komu na prodej, komu je vlastně prodávají Filipínci, bude to především tedy turistům, což už jsem teda taky teď prozradil. Tam ještě letecký snímek té vesnice, což vám může připadat jako velmi velký takový chaos staveb, který je na takovém, a on to taky chaos je, který je na úpatí jedné z těch hor, kde jsme se pohybovali. Než pustíme nějaké další obrázky, co myslíte, že jsou ty tři tečky? To by se mohlo nabízet, ale není tomu tak. Ještě nějaký nápad? Kousek? Kousek tetování. A to je? Tuším, že se je to. Je to kousek tetování. Je to kousek tetování, přesně tak. Tak údolí řeky Chico, ve kterém jsme se pohybovali, je poměrně tedy zařízlé. Vidíte, že členité území, ty vesničky většinou opravdu jsou takového pásovitého charakteru, využívají opravdu spíše tu vrstevnicovou polohu. Ta řeka se tam velmi klikatí v tom území. A ten Buskán je zajímavý tím, že vy se vlastně z tohohle údolí musíte ještě dostat do postranního údolí ještě výš. A přesto tam ty lidi neváhají vyrazit, protože ta vesnice velmi proslula jednou významnou osobou, která bude posléze ukázaná. Je tam ještě jako na ukázku řada takových políček. Vypadá to skoro jako model terénu, který byste nařezali na ty vrstevnicové, na ty vrstvičky po vrstevnicích. Doslova takhle jsme ve výuce kartografie lepili dohromady všechny ty modely a rádi na to vzpomínáme, jak jsme měli ruce zapatlané od Kanagonu a od všech lepidel. No, tak a tohle už je ta samotná vesnice. Když byste si koupili průvodce Lonely Planet, tak tam tu vesnici najdete a návod na to, jak se do ní dostat, je naprosto jednoduchý. Ta instruktáž končí větou a pak už následujte pouze dav. My jsme tomu moc nechtěli věřit, protože když jsme se tam šinuli pomalu autem, které se proplétalo takhle těmi údolími, tak jsme měli pocit, že jsme tam snad jako jedinými, kromě těch vesničanů. Ráno se ukázalo, že situace je skutečně jiná, protože všichni tam jezdí kvůli této dámě, o které se tvrdí, že je 102 let. Nejsem si jist, že je 102 let. V každém případě v pokročilém věku. A Filipíny ji prohlásili za živoucí národní poklad. Je to dáma, která se věnuje nadále tetování a tetuje tradiční vzory z provincie Kalinga. A je zřejmě skutečně poslední, kdo ještě tetoval tamnější lovce lebek. Protože Filipíny byly proslulé tím, že místní válečníci se věnovali lovu lebek, vedli mezi sebou docela drsné války, na rozdíl od jiných komunit, které se věnovaly lovu lebek, tak tyto si je nenechávali jako válečné trofeje, spíše těmi hlavami pohrdali a ten, kdo byl úspěšným válečníkem a nájezdníkem, tak ten měl potom nárok na to mít tetování, které vyznačovalo ten jeho status. Je to běžný zvyk v celé řadě dalších komunit, jak na Nové Gvineji, tak třeba v Amazonii a v dalších lokalitách. Sama tvrdí, že s tetováním začala, když jí bylo 15 let, pokud je 102 let, tak si to spočítejte, že to je už poměrně dlouho. A celá ta vesnice začala žít z turistického ruchu. Nejenom, že musíte zaplatit poplatek za to, že do té vesnice vůbec můžete vlézt. Domácnosti jsou připravené na to vás ubytovat. Je jasné, že je tam velký zájem, takže pokud máte zájem o tetování, jako projevil jeden z našich kolegů, my dva to nebyli, mě to doma zakázali. Doma řekli, že teď to ještě bude vypadat pěkně a říkali, že budeš 85 na LDN, že to bude vypadat hnusně.
takže jsem se nenechal tetovat. Náš kolega ano, tak jsem musel zapsat na pořadník. A pak vystát dlouhou frontu a čekat, než se tady na něj dostane řada. Všechno to má naprosto přísná pravidla, máte naprosto jasně stanoveno, co potřebujete učinit, abyste mohli být potetováni, abyste mohli být správně označeni a tak dále. A všechno začíná vlastně už v těch vesnicích kolem, kde i ten obchod a vůbec čilý cestovní ruch vytvořili vlastně taková obchodní místa, kde už můžete vlastně pořídit třeba i tetovací nástroje, jimiž se tam tetuje. A jak se tak jako blížíte blíž a blíž, tak skutečně davy se postupně zužují a pak už jdete v tom štrůdlu toho davu. Si představte štrůdlový dav, to je jako velmi, velmi takový specifický druh davu, kdy se vlastně vytváří takové dlouhé pásy lidí, kteří za sebou kráčí tím údolím a procházejí a prostupují vlastně těmi serpentínami těch cestiček a snaží se teda dosáhnout až do té vesnice k téhle dámě. A pak už vás čekají klasické nápisy, kde máte co zaplatit, co si máte kde zvolit, vybrat a podobně. Můžete si, a to vlastně kolega i musel, vybrat si nějaký správný nějaký vzor. Takže máte dokonce takový... Tak jako máte v tetovacích salonech vzorníky, tak ty vzorníky existují teď i v této vesnici, vy si ukážete. Nejsou tedy fixně stanovené ceny, protože ta tatérka si pak zkrátka řekne, jakou částku... Nakolik to tak vidí? Jo, není to ještě tak jako standardizované, ty ceny, může to být podle toho, jak moc jste sympatičtí nebo nesympatičtí, tak si řekne, kolik za to máte zaplatit. No. A já nevím, jestli tam jsme vybrali samotný snímek s těmi nástroji, těmi tetovacími. Ano. Ale tady už vidíte ten proces, protože jednoduchým vtloukáním toho pigmentu vlastně do kůže se vytváří ten samotný vzor. Všimněte si, že zřejmě kamarádka toho tetovaného potřebovala zdokumentovat. To už je dnes součástí běžného života, nejenom u nás, ale kdekoliv na světě je potřeba mít selfiečko a je potřeba všechno zdokumentovat, aby se to potom dalo na Facebook, nebo ještě lépe dneska na Instagram. A to je výsledek. A tam vidíte ty tři tečky. Tak to je ono, přátelé. A prosím, paní Wang tetuje pouze ty tři tečky. Ona už tetuje pouze ten podpis. Protože ty tři tečky jsou jejím podpisem. Je to, kdybychom se ocitli v nějaké dílně slovutného umělce, někde v novověku nebo v renesanci, kde už jenom podpisoval, zatímco ta mistrovská díla vytvářeli ti učedníci. Těmi učedníky, v tomto případě učednicemi, jsou jí neteře, protože paní Wang je bezdětná, nemá vlastní děti, nikdy se nevdala, i když ve vesnici se říká, že zasvětila 15 chlapců. No to je tak. No jistě. Tak sama se nikdy do vdavek nehrnula. Nicméně je jasné, že jaksi tou apetencí k mužům jistě trpěla hodně. I teď, protože jakmile tetuje ty tři tečky nějakému muži, tak nezapomene vždycky zkontrolovat, zda je to muž. Takže věde rukou do rozkroku, jistí, jestli je všechno v pořádku a pak ho propustí ze svých služeb. Ona tvrdí, že už ty složité vzory tetovat moc nemůže, protože už se jí jaksi chvějou ruce a přece tu jemnou práci, že dělat už nemůže. Ale když vidíte, jakým způsobem tetuje, tak ty její neteře jsou mnohem jemnější při vtloukání toho trnu do té kůže, protože ona opravdu od toho nástroje buší dosti výrazně, takže ty tři tečky jsou jistě dosti bolestivé. Zajímavé na tom je, že vy si zkrátka můžete koupit, to se mě na tom líbí zdaleka nejvíc. Vy si vyberete ten nástroj, ten stojí nějakých 100 pesos, s tím takhle stojíte v té frontě, čekáte, až na vás přijde řada, ona vás tím nástrojem potetuje, je to trn po melovníku, je to poměrně dlouhý trn, ten pigment se dělá pouze z popela a z vody, nic jiného v tom není, a pak vás tím potetuje, a pak se to znamená povisíte nad krb třeba, nebo do vitrínky, abyste mohli koukat na tu iniciaci do toho tetování.
tady trpí náš kolega. Tak jsem si dovolil tam přidat i snímek kolegy, zároveň na tom je patrné, že tam skutečně s námi byl dokumentarista Petr Horký s tím kameramanem, takže z toho ještě vznikne, předpokládám, že to ještě někdy třeba poběží v budoucnu v televizi, dokument, který vlastně dokumentoval tu naši cestu, včetně tohoto výzkumu. A takové rozloučení s Madame bylo vlastně ve formě rozhovoru, který s ní vedl právě Petr Horký, který jste možná už v programu jedné z televizních stanic zaznamenali, takže ten rozhovor je k dispozici vlastně i na internetu, když byste se chtěli podívat, tak je to vlastně první dokument, který z té naší akce vznikl. Než přejdeme na další téma, tak z toho je patrné, že vlastně došlo ke komodifikaci té tradice. Že vlastně se prodává tradice tetování a z toho tetování se stal znak. Není to žádný symbol nějakého úspěšného lovce lebek, ale je to zkrátka znak, kde ten znak navíc dostává jakýsi punc autenticity tím podpisem. Ty tři tečky samozřejmě znamenají jak paní Wang, tak její dvě neteře, kdy ona to jenom opatří takto tímto podpisem. A je zajímavé, že vlastně to tetování jako takové se z té oblasti vytrácí, protože když se ptáte místních mužů, zda jsou tetování, tak nám řeknou, nejsme, protože by se nám chlapi teď volně přeloženo v hospodě smáli, že jsme si troufli nechat si vytetovat znak označující úspěšného lovce lebek, když jsme nikdy nikoho nezabili. Cíždějí se tam ovšem Filipínci ve velkém, valná většina turistů jsou Filipínci, protože pro ně je to vlastně jakýsi návrat ke kořenům, ke kulturním tradicím, ale cíždějí se tam samozřejmě také Evropané, různě jsme se tam povídali. A co je na tom ještě zajímavější, jedna z těch nekteří se nedávno provdala a vzala si Francouze, takže můžeme očekávat, že ten biznis toho tetování bude ještě stále více narůstat. Ano, ano. Je to vlastně ukázka toho, že komodifikovat, tedy vytvořit z něčeho komoditu, něco, za co se dá vlastně získávat nějaký finanční prospěch, můžeme vlastně zejména cokoliv. Takže toto v tomto případě to je kulturní tradice tetování, v těch dalších případech, které vám vlastně dneska představíme, to bude jednak místo a jednak nějaká velmi významná historická událost. To místo konkrétně se jmenuje Tao Lake, neboli jezero Tao, což je vlastně velmi významná geografická anomálie, na rozdíl od té lokality na severu, tedy úplně na jihu. A jak vidíte, dáme jsem se pokoušel kartograficky znázornit, nebo aspoň graficky znázornit cestu, naší cestu z vesnice, nebo spíš města Tagetai. A musel se člověk nejdřív serpentínami dostat do Talisai, potom na lodi, na ostrov, který se jmenuje Tao Vulcano Island, a na tom ostrově potom leží jezero Tao Crater Lake a v rámci toho jezera najdeme ještě Vulcan Point. Jinými slovy, je to ostrov na třetí. Jo? Protože na ostrově Luzon se nachází jezero Tao, na něm se nachází ostrov Tao Vulcano Island, na něm se nachází teda ještě potom ostrov a další jezírko. Takže to je to taková geografická matrioška. Geografická matrioška, to mi vlastně ani nenapadlo, že by se takhle dalo pojmenovat. Ano. Je to vlastně třetí největší jezero na Filipínách, jak je uvedeno, a proč ta anomálie vůbec vznikla dlouhodobou vulkanickou činností. Je to dosud funkční, dosud aktivní vulkán, takže skutečně ještě zaznamenáte, když se dostanete na to místo přímo nad Tao Crater Lake, ze kterého my jsme se dívali na ten Vulcan Point, tak když se tam dostanete, tak vlastně vidíte ještě určitá místa, odkud se ta, vlastně ta pára, všechno to spodní dere nahoru k povrchu. Jenom pro tenhle ten obrázek je důležitější, než si možná v tuto chvíli můžeme uvědomit,
Snažil jsem se tím naznačit tím obrázkem, že ta záchytná místa za tu cestu z Tegetai do Tarisai, samozřejmě turista, protože ten tam musí vyrazit, to je taková úžasná věc, to musíte vidět, že jo. Tak sjíždíte a zaplatíte nějakou dopravu. Dostanete se do Tarisai a ten způsob, jak vlastně z toho turisty dostat ty peníze, pokračuje dál. Koupíte si velmi drahé jídlo, protože musíte myslet na to, že na ten ostrov se musíte dostat, musíte se dostat ještě do vnitrozemí toho malého ostrovku a musíte zase absolvovat stejnou cestu zpátky. Takže musíte plánovat. Že jo? Je to v tropech, znamená, musí se člověk jako hodně zásobit. Takže to se zásobíte, to vás pěkně potrhají a potom dojdete k pobřeží toho ostrova Tao Lake, teda toho jezera Tálek, a tam vám samozřejmě řeknou, a teď za tu cestu zaplaťte, protože pojedete na lodi. No, dostanete se do toho místa na tom ostrově Tawulkan Island a co vám tam řeknou, no už jste na ostrově, tak zaplaťte. a takovým způsobem to pokračuje dál a dál a jsou to vlastně takové jakési vrstvy komodifikace, by se dalo říct, jak z vás postupně ty lidé místní dostávají. Musíte mít průvodce, protože bez průvodce byste ty 3 kilometry se ztratili po té cestě. Po té cestě totiž skoro nikdo nechodí, že jo? Tam jste vlastně úplně sami. A čím výš vstoupáte, tak tam máte zastávky, máte tam místa, kde si můžete koupit nějaké občerstvení, protože je potřeba občas udělat dekompresní přestávku, pochopitelně, protože to je prašná cesta. Dobře je to vidět na cenách piva, které stoupají tak směrem k tomu vrchu, protože to je prašná cesta, tak vodu ten prach tak úplně nespláchnete, pivo je lepší pochopitelně v tu chvíli. Až nakonec se dostanete na to vyhlídkové místo a tam je potřeba zaplatit vstupné, pochopitelně. Ale přiznejme si, že vlastně v té lokalitě je to jedna z mála možností, jak něco komodifikovat. To není jako, aby jsme tady vyjádřili jako kritiku toho, že tam se platí. Ty lidi jsou z toho živí. Pokud chcete něco vidět, tak samozřejmě za to musíte být ochotní něco zaplatit a je to vlastně jedna z mála možností příjmu těch vesničanů na tom ostrově anebo na těch pobřežích. Já vám tady zatím ukazuji nějaké snímky, aby jste si představili, že to je skutečně téměř ráj na zemi. A to je i důvod, proč nejen místní, samozřejmě ty z té Manily nebo Filipínci, ale potom i lidé z širšího okolí, i z těch okolních makroregionů, a dneska vlastně bychom řekli i z Evropy a z Ameriky, se tam čím dál větší množství lidí samozřejmě snaží dostat a vidět to na vlastní oči, protože fotografie, video a cokoliv jiného už nestačí. Tady to už je někde ten moment toho přistání na ostrově, na tom vnitřním ostrově, tedy na tom ostrově Tawulkan Island. Já tam vždycky ještě zpátky ukážu vždycky ten slide, abychom viděli, kde se nacházíme. Tak teď už jsme na tom vnitřním ostrově. A tady už se pomalinku šineme k těm místům, odkud je něco vidět, protože procházíte vlastně poměrně hustě porostlým ostrovem, kde toho moc vidět není. Je to jediné, co si z toho člověk pamatuje, je skutečně prach. Prašná cesta. Já přiznávám tady zcela otevřeně a veřejně, že já jsem měl prach úplně všude po téhleté cestě absolvované. Přišli jsme k první zastávce, takové významnější, to poznáte velmi rychle, protože je tam velká kumulace lidí a začali jsme si prohlížet věci, které nabízejí a velmi významné jsou tam právě asi co. Co z těch 3 věcí nám tam teď do toho bude vstupovat? Ty kameny, lávové kameny. To je věc, která vám symbolizuje, když přijedete na Etnu, tak taky řada těch věcí je z toho lávového kamene, dokonce i vytvarované, jak jsem tam viděl, kříže, protože zase to v kontextu Itálie, tak tady v tom případě jsou to jakési cosi, nějaké tvary. Nevím, co to úplně jako je. Já bych možná věděl, ale to se v tuhle chvíli nedá úplně použít. Je to cosi, co si můžete koupit. Tady ještě pár nějakých detailů, co všechno
potřebujete mít. Mě tam nejvíc zaujily ty klobouky, takže jo. Když se přistoupání tam hodí, když tam do vás praží takhle to sluníčko, tak je to užitečné. A tady vlastně ještě zdokumentováno ty jednotlivé zastávky, kde platíte ty jednotlivé poplatky taky. Jo? Můžete dojít ještě výš, tam něco vidíte, ale můžete ještě výš tady z toho místa, co je to podceno, už jsme opravdu vysoko. A tam jsme taky ještě zaplatili vlastně na další ta vrstvička poplatku. Tak a už se dostáváme k tomu poslednímu místu, na které jsme vyšlápli, na, ten, na, ten, na to jezírko Tall Crate Lake s tím Vulcan Pointem už vás nepustí nikdo, protože je to nebezpečné a ty svahy jsou velmi příkré. Je to vlastně ta vnitřní část toho bývalého vulkánu, takže se asi nemůže člověk divit, že tam nikoho nepouští, tak se aspoň může člověk rozhlédnout a podívat na ten malý ostrůvek. Údajně tam někdo přesto dojel a vyhloubil na tom malém ostrůvku takový malinký jako cosi a do toho nalil vodu a byl spokojen, že to ještě znásobil, že udělal ještě malé mini jezírko přímo na tom ostrůvku. Já teda otevřeně přiznávám, že když jsem to takhle spatřil, tak mi napadla jedna jediná věta, když to srovnal s výletem na Kokořín, tak co je tady? Tohleto. Tohleto, tak kvůli tomu jsme tam jeli. No. My jsme to studovali detailně a to, to vypadá, že možná tam někdo rybaří nebo někdo z místních se tam snaží co si jako z toho ještě získat, ale opravdu jsme nebyli schopni úplně vidět, co to je, jo. Protože i když jsme zkoušeli ty nejlepší objektivy, že jsme tam měli že kameramana, tak tohleto jsme nebyli schopni. Pokud to tak je, tak to není úplně zodpovědné chování, protože ta sopka je aktivní, kouří se tam z toho, to znamená, to není zrovna vhodné místo pro život. Není to dobrý nápad. Tak, a tady to je ještě nějaký záznam z toho přistání. Na čem jsme se tam vlastně plavili? Tam těch pár kilometrů překonáte na téhle lodi katamarán a pomocí toho se tam všichni plavili. No a naše poslední zastávka, kterou jsme spatřili, souvisí s těmi hřebíky. Je to v provincii Pampanga. Dominantní etnikum tam je Kapampangan. Jedná se vlastně o komodifikaci konkrétní historické události, kterou my máme, stejně tak jako všichni křesťané, spojenou s Velkým pátkem, tedy s velkopátečními obřady. A konkrétně se to koná ve čtvrti San Pedro Cotut, což je konkrétně tamhle to místo. Je to patrné, klidně, když se podíváte na Google mapách, nebo kde, jakýchkoliv leteckých snících, tak je to místo opravdu velmi identifikovatelné, protože tam chodí poměrně velké množství turistů z celého světa, hodně to dokumentují, tak je to vždycky vyšlapané, ta tráva tam samozřejmě do příštího roku nevyroste, takže je to takhle sešlapané. Jinak je to záležitost, která je světově známá. V podstatě každý rok i v Česku můžete ve sdělovacích prostředcích zaslechnout krátkou zprávu o tom, co se vlastně v, té, v tom San Fernandu vlastně děje. Po ulicích potkáváte ještě před Velkým pátkem řadu lidí, kteří si pičují záda, potkáte tam flagelanty. On ten, to, čím se bíjí, to, co je na konci, tak to jsou dřevěné špaličky, tím by si pochopitelně nezpůsobili krvácení zad, leda tak modřiny. Tudíž oni si ta záda nařezávají. Buď žiletkami, nebo na to mají speciální kartáče, na kterých mají skleněné střepy, kterými se prostě napíchají takto ta záda a tu krev vlastně vymačkávají takto, takto z těch zad. A nosí, nosí kříže, bičují se a připravují se vlastně na tu událost Velkého pátku.
jsme měli možnost zúčastnit se jednak tedy... Ne toho bičování, teda naštěstí, ale zúčastnit se těch dalších událostí, včetně mše na Zelený čtvrtek, kdy vlastně odlétají zvony, jak se říká, do Říma. Tam odletěli, když to mají mnohem delší vzdálenost geografickou. A vlastně už v rámci toho Zeleného čtvrtka vy vidíte, jak vlastně kráčí celá procesí tím městem s těmi kříži. Mám pocit, že i to bičování už bylo patrné, ano, ale mnohem intenzivnější to samozřejmě bylo na ten Velký pátek. Jo. Kdy vyjde to spojení té modernity a toho odkazu na něco přes 200, přes 2000 let starého, takže vlastně vidíme nějaké, nějaké komodifikované historické události. Během Velkého pátku potom lidé, kteří takto tedy sami sebe bičují, tak vlastně dokráčejí až ke třem křížům. Tam jsou vlastně patrné ty osoby, pokleknou před těmi kříži. Tady ještě nějaký detail, který jsme byli schopni z té vzdálenosti zachytit. No, tohle to už viděla dneska kolegyně, já jsem jí ukazoval některé ty snímky, které tady budeme prezentovat, nejenom tento, prosím. Tak říkala, že se jim to samozřejmě strašně dlouho musí hojit. No, asi se jim to musí delší dobu hojit, ale mají na to jenom rok. Protože příští rok do toho jdou znova. Takhle to je vlastně periodicky se opakující událost. Já už jsem to tady jako naznačil, ale jednou ze základních metodologických strategií kulturní antropologie je takzvané zúčastněné pozorování. To znamená participovat na způsobu života těch druhých. Tady jsme se rozhodli pouze pozorovat a nikoli účastnit nejenom toho bičování, ale i toho, co bude následovat, protože nemusíme mít všechno. I když kolega, ten samý, co se nechal tetovat, si pohrává s myšlenkou, že příště, až se tam vrátíme, zapíše se na pořadník. Myslím, že obrázku mluví za sebe. Řada těch lidí, kteří toto podstoupili, tak jsou na konci té své cesty, tak jsou na omdlení, protože je to zkrátka jako vyčerpávající a bolestivá záležitost. Navíc to bylo ještě teda letos spojeno s poměrně vysokými teplotami. I sami Filipínci nám říkali, že takhle velké horko, jaké bylo letošní duben, to je vlastně jeden z nejteplejších měsíců v roce. Oni tam mají prázdniny, děti, neučí se i právě z toho důvodu, že ví, že bude v těch měsících teplo a taky je to samozřejmě tím, že to je velmi čistě katolická země, takže je to spojeno i s těmi svátky, aby měli volno. Tak na nich bylo opravdu vidět to velké vyčerpání. A kolega si ještě doplní ohledně toho, že vlastně potřebují tu podporu těch ostatních lidí a tak. No. Tady už potom se dostáváme. Tak a tady se dostáváme k tomu finále. A tam nás na tom zaskočila jedna věc. Protože na jedné straně máte nějaký religiozní prožitek, chápete motivaci lidí, proč to podstupují. Na druhou stranu se v určitý moment to přetvoří ve spektákl, který se prodává. Protože tam vlastně ta událost Velkého pátku je skutečně velmi podrobně a přesně sehrána, včetně dobových kostýmů. Protože tady máte tedy postavu Ježíše Krista, který nese svůj kříž a tak, jak to máte zkrátka popsáno v těch biblických událostech, tak se to odehraje. Bylo by se říct, že to je opravdu venkovní divadlo, které vy se za tajným dechem máte sledovat. Nicméně tak, jak jsme měli možnost už na několika místech na světě, protože jsme taky už lecos procestovali, vidět, tak zejména v těchto zemích ne vždycky se všechno podaří.
třeba technika začne zlobit a podobně, tak to bylo úplně se vším všudy. A vy si najednou začnete uvědomovat, že vlastně prožíváte divadlo se všemi těmi technickými lapsy a podobně, a že to k tomu patří. Že prostě Filipínci přesně takto asi fungují a toto je pro ně důležité. Ne to, že třeba něco selže technicky, ale že to prožijí. Je tam důležitý pro ně ten prožitek. No. Tady vidíte tu třetí komoditu, a to jsou ty hřebíky. Ten člověk, který se nechává křižovat, ten vlastně s touto dneska už řekněme tradicí přišel a nechává se křižovat každým rokem. Údajně stejnými hřebíky, které uchovává v alkoholu, aby byly dezinfikované. A vidíte, jak teatrálně je tedy ukázán publiku, které tam je a přihlíží v řadě případů splacených míst, protože se platí vstupné, tak ukazuje skutečnost těch hřebíků, které budou vtlučeny tomu dotyčnému do dlaní a později do nohou. Všimněte si, že je k tomu kříži přivázán, protože tady se vlastně nedrží ten skutečný způsob, jakým se za římský vdov křižoval. Protože kdyby nebyl přivázán, tak se vytrhne. Protože dříve se křižovalo, takže se probíjel hřebík tudy na zápěstí. Protože tam nehrozí, že se vlastně vytrhnete. Tu bolest nepochybně nehraje. Takže přesto přede všechno tam nějaká, samozřejmě ta váha minimálně těch rukou, on na rozdíl od toho, od těch původních tradic, stojí na podstavci. Aha. Jo. To znamená, má tam plošku, ale přesto ta váha těch rukou činí své a tu bolest samozřejmě způsobuje. To už je po sejmutí z kříže, kdy je dohrán vlastně ten biblický příběh, všechny o oplakávání Marii, která teda zrovna neměla úplně kvalitní mikroport, tak to tam právě tak jako tou krajinou se linulo jakési různé podivné zvuky, kterým asi nikdo nerozuměl, ale pochopili jsme, že vzliká. Tohle je fotka velmi podobná, jakou jste mohli vidět v našich denících den po těch událostech na Bílou sobotu. Pokud ještě vyšly noviny, tak jsou to většinou ty tradiční fotografie, které se uvádějí i v našem tisku. Akorát, že my jsme byli na jiné straně, než byla strana těch novinářů. Tady vidíte ještě doprovod Červeného kříže, že ty tam vlastně čekají, když by se něco stalo, a odnášejí je potom na nosítkách. Tady se potom nechávají křižovat další lidé. Určitě, protože jedna část je vlastně ten spektákl, který jsme zmínili, ale potom se nechávají křižovat další lidé, a to právě z nějakých svých religiozních pohnutek. Jsou to dobrovolníci, většinou bývají 3 až 4, více jich nebývá. Všimněte si, že zde se nechala ukřižovat žena, což není také úplně obvyklé. A na tom pro mě aspoň z hlediska antropologického pozorování byla zajímavá jedna věc. Ve chvíli, kdy skončilo to divadlo, sejmuli Ježíše Krista z kříže, davy turistů začaly opouštět to místo. A to, že se tam někdo nechává křižovat vlastně z nějakých religiozních pohnutek, vlastně už nebylo zajímavé. Zejména pro ty, kteří seděli v těch placených místech, protože spektákl vlastně skončil, začal nastupovat do autobusu a odjíždět pozvolna. Ty lidi si prostě řeknou, to je jejich záležitost, jak se tam nechají křižovat my jeden, protože už jsme vlastně to divadelní představení viděli. Nicméně pro dokumentaci té atmosféry tam, aby člověk takhle stačilo jenom kouknout na tu stranu, tak jsme viděli vlastně všechny ty štáby CNN a všechny ty štáby, které to tam filmují, a nevím, jestli tam někdo dává přímé vstupy, to doufám ne, ale myslím, že z toho jsou minimálně potom posílány na signál do zpravodajství tedy záběry. Takže to je jedna ta zóna. Všechno musí být dneska dokumentováno samozřejmě i z dronu, takže vám tam pořád lítá kromě dotěrného hmyzu i ten dotěrný dron.
A tady vidíte i tu atmosféru, která třeba vzniká, někdo se usmívá, někdo to vnímá vážně. Jsou to takové, jakoby, řekli bychom, až rozporuplné pocity z toho, když vnímáte a pozorujete tu situaci, která tam nastává. A tohle považuji za vyvrcholení, to se mě podařilo teda zachytit pána, který si dělal selfie s ukřižovanými a ještě je potřeba samozřejmě i skupinovku si udělat s ukřižovanými, to je, to k tomu taky patří. Potka typu já a moře, moře a já. Takže já a ukřižovaný, ukřižovaný a já. No. Ještě pár takových obrázků úplně na závěr. My jsme z celého toho pobytu, musím říct, měli různé pocity, byly tam několikrát rozpačité pocity. Naším cílem bylo kromě toho sledovat tedy antropologii turismu, jak se turismus dostává i do takto odlehlých koutů světa, jak se tam prosazují ty principy komodifikace, jak už jsem říkal, zejména čehokoliv, tak jsme se snažili taky samozřejmě otevírat další výzkumná pole. Setkali jsme se tam s mladými, starými. Chceme tam určitě se vrátit, protože máme výzkumný zájem, který sledujeme třeba i na Nové Gvineji a který si myslíme, že by se tam dal poměrně zajímavým způsobem replikovat, využít dál. Takže věříme tomu, že se tam vrátíme. Řekl bych, že to je docela příjemné prostředí oproti třeba Nové Gvineji, kde člověk má pocit, že opravdu nevíte, co odkud na vás vyrazí, tak ty Filipínci přece jen, jak je tam větší a bližší vztah třeba se Spojenými státy a s tou západní kulturou, tak už vědí, co mají očekávat od Bělocha. Když to u těch Papuánců občas je cítit určitá nedůvěřivost, asi naprosto přirozená záležitost, když vám někdo poměrně jinak vyhlížející přijde do baráku a snaží se vám tam vlastně nějakým způsobem vysnout. No. Ta země je takovým zvláštním způsobem vnitřně rozporná, protože Filipínci si žijou svůj americký sen, touží po všem americkém. Je to bývalá španělská kolonie, což se odráží v jejich velmi zvláštním způsobu stravování. A za třetí tam cítíte rostoucí vliv Číny, který je dneska pociťován vlastně úplně všude. A tady nejenom vidíte, jak Čína začíná velmi silně působit i na tento region. Ostatně ty tahanice o Jihočínské moře vlastně dneska narůstají, protože Číňani loví v Jihočínském moři ve výsostných vodách Filipín a Filipínci tomu nejsou schopni čelit, protože teď trošku berte s nadsázkou, mají dvě lodě a tři letadla, z toho dvě funkční. Takže nejsou schopni vlastně té silné Číně jakýmkoliv způsobem čelit. My jsme se tam pohybovali v době, kdy se měly konat komunální volby nebo volby, které tedy mají asi uvést provinční, předpokládám, že to bylo v úrovni provincií, něco jako krajské volby naše, tak to tam probíhalo v dubnu. A nutno říct, že jejich způsob politické agitace je poměrně jednostranný, a to pomocí letáků, které umístíte kamkoliv, to jde. Takže jdete do přírody, máte pocit, že jste tam prošli jediný za posledních 5 dní, ale přesto tam ten leták visí. Takže zřejmě aspoň toho jednoho voliče se snaží ten uchazeč, tedy ten adept, získat. To z těch obrázků, které tady máme, je všechno. My jsme připraveni samozřejmě na to s vámi diskutovat. A jenom na dokreslení, v rámci čeho my jsme se tam dostali, tak je to v rámci projektu Sinofonní příhraničí, interakce na okraji. Je to projekt Univerzity Palackého v Olomouci. Pokud byste někdo měl zájem se s tím projektem blíž seznámit, tak tady vidíte i webové stránky toho projektu. A ten projekt si právě klade za cíl sledovat vzrůstající vliv Číny, nejen tedy vzdálený, ale zejména v těch okrajích, to znamená na těch příhraničních, přeshraničních zónách.
A Filipíny právě i díky tomu, že to přeshraniční nemusí být vnímáno v tom úzkém kontextu, jak třeba to vnímáme tady, ta přeshraniční spolupráce se Saskou republikou, ale může to být s Freistátem vlastně Sachsen, ale může to být opravdu velká geografická vzdálenost. A ani to nutně nemusí být, řekněme, geografická záležitost, protože to příhraničí už vůbec nemusíme chápat geograficky. Mě na tuhle myšlenku přivedla návštěva jednoho muzea v Hongkongu v minulém roce, kde jsem našel slovo, který vyznačoval hranici. Bylo tam napsáno anglo-čínská hranice. Já jsem na to koukal, řekl jsem si, ten se možná ještě jednou bude hodit. Ten bych nevyhazoval. Jinak my jsme tuto první cestu, protože jsme nikdo z nás z toho týmu na Filipínách nikdy nebyl, tak jsme vlastně věnovali tomu, že jsme hledali lokality, kde se dá zkoumat. Věnovat se právě těm tématům spojeným se sinofonním příhraničím. A těch témat tam je víc než dost, to jenom kouknete a máte téma. Byli jsme všichni varováni, ať na Filipíny nejezdíme, že to je strašně nebezpečná země, zejména Manila, že budeme rádi, když vyvázneme živí. Mohu vás ujistit, že žádným komplikacím jsme nemuseli čelit. A to naopak cesta na Novou Gvineu je někdy hodně velké dobrodružství, zejména návštěva některých lokalit, kde se bojí i místní. Tak. Z naší strany všechno a jsme připraveni na dotazy. Já bych se teda zeptal na tu bezpečnost. Já vím, že před několika lety tam byli moji známí a že jim tam někdy říkali, prostě tam nejezděte, tam žijí odbojné kmeny, jo? Takže byly určitě lokality, kterým se měli vyhýbat. Určitě ano, a to se týká právě jihu Filipín. Tam je to krajně nebezpečné, tam se nedoporučuje vůbec jako Evropanům vydávat. Když jste třeba ostrov Zeblina na Mingrou, to je nebo bezpečí, jsem byla jenom já a dcera. Tam jsou právě jenom lokality, to není jako celý ten jich. A ta situace se tam každou chvíli mění. My jsme byli i zmatení třeba informacemi na stránkách Ministerstva zahraničních věcí, kde tam bylo jako velké varování, když jsme pak kontaktovali ambasádu na Filipínách v Manile. Tak ty nám říkají úplně v pohodě, přijďte ještě rád, nám vlastně zajistili i tu návštěvu toho křižování, to vlastně nám pomohli to v místě zajistit a v naprostém klidu. Jo. Takže ono to jsou prostě nějaké lokality, kde také dochází k bojům jako drogových kartelů a tak, že to jsou jako lokality, které je dobrý se vyhnout, stejně jako v některým místům v Manile. Jako v těch slamech v Manile tam neradno chodit. Jo, to neznamená, že celá Manila je nebezpečná. To platí samozřejmě ve Spojených státech amerických, jo, jsou prostě lokality, kam není radno vyrážet, jo, takže... Tak ještě nějaký dotaz? Můžu se ještě zeptat, že jsou tady třeba ještě nějaký, na Filipinách měly nějaký přírodní národy, třeba v Tumbi, že by byly lovci a sběrači, nebo jsou všichni víceméně civilizovaní? Všechno tohle všechno vymizelo. Dneska na světě v podstatě najdete minimum populací, které by, řekněme, žili tak trochu stranou. Byly nekontaktovaní, ale mě se na to ptá řada lidí, protože třeba Nová Gvinea je tím jako známá, že to byl ostrov, který byl prozkoumán v podstatě až v polovině 20. století. Dneska existuje, pokud ji nezrušili, dokonce webová stránka nekontaktované skupiny a je tam jejich seznam. To považuji za největší paradox, jo? Že jsou nekontaktované, ale máme jejich seznam, máme jejich evidenci. Seznam, jo? Pokud něco takového, by se s něčím takovým setkali, tak v určité izolaci žijou nějaké lidské skupiny v Amazonii. A v některých lokalitách možná Nové Gvineje, spíše na té indonéské části, nebo řekněme v té příhraniční oblasti dělící Papuu Novou Gvineu a Indonésii, ale budou to velmi malé skupinky, které se budou držet záměrně v izolaci, ale to ještě neznamená, že tam budou běhat v penisových pouzdrech, ne, budou nosit trika, budou prostě mít, protože budou v kontaktu s jinými sousedními skupinami, přesně k ním bude plynout třeba zboží. Nějaké komodity. Říkal jste na konci přednášky, že se nějak své rázně stravují, nebo jestli to, co jste jim myslel? No. Co to je? Já jsem přesvědčen o tom, že každou kulturou je potřeba se projíst a propít. Důsledně se toho držím. Mimochodem s kolegou třeba na Nové Gvineji jsme zahájili své rázní výzkum a zkoumáme místní alkohol.
Oni některé věci, které vyrábí, jsou hodně zvláštní, některé třeba z hledově připomínají motorový olej, chlorma, chutnají podobně, ale i na těch Filipínách bylo potřeba se těmto záležitostem věnovat a zaskočilo mě, jakým způsobem se typicky stravují. A je to zřejmě, jako ta interpretace tam i zazněla, že to je vlastně důsledek kolonialismu, protože oni vlastně jedí zbytky. Protože vy, když si dáte tam jídlo, typicky někde jako v těch vesnicích zejména, nebo v nějakých těch malých jako restauracích, dostanete rýži a k tomu si vyberete nějaké... Jako rýže je tam dost, jenom abych jako předeslal. Hodně. Pořád. To bylo naznačeno už vlastně. A pak si vyberete nějaké jako jídlo k tomu, nějaké kuřecí maso a další. A když si třeba dáte jako smažený kuřecí kousky, tak jenom zjistíte, že to jsou spíš jako semletí chrupavky. Jo, že tam vlastně, jo, protože ti Španělé dávali těm Filipíncům zbytky. A že to vlastně jako poznamenalo asi tu místní kuchyni a zřejmě to jako vytlačilo tu tradiční přípravu jídla. Aspoň teda na tom Luzonu, protože nemůžeme samozřejmě v tomto případě zobecňovat na celé Filipíny, protože celé Filipíny jsme rozhodně necestovali. A většinou je to studený maso, ta rýže je teplá a studený maso, to mě tak jako zaskočilo, že vlastně to maso zůstává studený. Tak, ještě nějaký dotaz? Já bych se zeptal na to UNESCO, protože některé ty záležitosti jsou zapsané právě v tom seznamu v UNESCO. Jak to poznamenává ty památky, ta místa tím, že se dostanou na seznam UNESCO? To by mě zajímalo. No, já můžu klidně reagovat z hlediska, nedá se to asi úplně zobecnit, zvlášť u těch rýžových polí, když budeme mluvit o rýžových polích teda na Filipínách, tak vždycky záleží na té dostupnosti té kulturní památky nebo přírodní památky. Je zřejmé, že čím je to místo dostupnější, tak tím je samozřejmě náchylnější na nájezdy většího množství turistů, a ty turisté jsou jedním z klíčových prvků, které ovlivňují, zda ta památka bude nebo nebude ohrožena. Ten výbor UNESCO, kromě jiného, nezapisuje každý rok na ten seznam, tak jako se teď vlastně stalo nedávno, že máme zapsané dvě nové kulturní památky UNESCO. Nezapisuje jenom, ale taky odzapisuje a dokonce posouvá na seznam tedy těch ohrožených. Takže jeden z těch důvodů, proč existují vůbec ohrožené kulturní památky UNESCO, jsou samozřejmě turisté. Do toho ještě musí člověk přidat různé erozní a další přírodní vlivy. Na to jsou náchylné zejména památky v Latinské Americe. Takže je to většinou spojeno několik těch, řekněme, destrukčních příčin. A jednou z nich jsou samozřejmě turisté. Řekl bych, že možná čím dál víc, protože můžeme zaznamenat i příklady z Evropy zejména, kde už toho cestovního ruchu někde je tolik, až je toho moc. Jo. Viz Benátky a další často skloňovaná místo. Já jsem se ptal proto, protože pak jako je někdy otázka, jestli ty památky na tom vlastně vydělají nebo prodělají, tím, že jsou zapsány na ten seznam. Tak oni na tom vydělají ti místní lidé, prodělají na tom spíš ty památky. No ty místní lidé, otázka je, jestli to přímo ty místní, jo? To je vždycky diskuze, jestli to není právě ta naplavenina těch lidí z těch bližších oblastí, ale ne přímo z toho místa, protože si naopak myslím, že ty rezidenti na tom velmi často drtivé většině prodělávají, protože přichází o ten klid, o tu možnost žít to místo autenticky, žijou ho autenticky s nájezdy turistů. Což samozřejmě řada lidí je demotivována a odchází a vylidňují se centra těch historických měst a zaplavují se turisty, dejme tomu, nějakými institucemi, bankami, já nevím, ekonomickými domy a tak. No. Kdo má na to tam platit ten nájem a tak. No. Ještě nějaký dotaz? Pokud ne, Filipíny můžeme jedině doporučit.
Nikdy tam nebyl problém s přepravou, s ubytováním. Občas se tam další nějaké komplikace s ubytováním, že nás omylem chtěli ubytovat na hodinovém hotelu, což jsme nechtěli. Ale jinak... My to vždycky naštěstí kontrolujeme předem, abychom to nezjistili až v průběhu noci. Jak se nechal slyšet jeden kolega, já jsem na všema klidně budu spát jako v jedný postel a odmítám, aby nad náma stroby bylo zrcadlo. Filipíny nádherné, lidi jsou umělí, pohostinní, nemůžu ani doporučit. Za mě taky určitě. Tak jo, děkujeme za pozornost, mějte se hezky.